Nazdárek lidi, vítám vás u dalšího dílu z Microsoft Train Simulatoru a dneska tady máme teda slíbený rychlík číslo, či nebo pod číslem 1131 z Olomouce do Opavy, a pojedeme tady dneska s touhletou nádhernou bardotkou 749121 kontrol 0, která byla teda do roku 2010 tady v DKV Olomouc, respektive Krnov. A takhle, odhlasovali jste si teda, že nebo v fozovkách odhlasovali, když tam nebyla anketa, takže vám free aktivita, že vám nevadí. Sice někdo tam psal, nebo myslím dva lidi konkrétně tam psali, že je to na prd, ale tak já to chápu, aktivita je lepší, ale tak bohužel nejde to, tím pádem si zajedeme free a myslím si, že to nebude problém, já se to zapomněl přitáhnout. Odes máme v 15.04, je nějaký 15.03, takže v pohodě, máme času dost. Jinak to má úplně superový zvuky, si můžete poslechnout. Jo, moc pěkný. Stojíme teda tady v Olomouci a naší další zastávku s pístanicí jsou Hlubočky, Mariánské údolí. A dneska dojedeme do Domašova nad Bystřicí, nebo chtěl bych dojet do Domašova nad Bystřicí. Možná to bude trošku delší, třeba nějaký 35 minutek, ale snad vám to vadit nebude. Tak, průvodčí nepíská, takže si to musíme hlídat sami. Tak, jinak tohle je moc zajímavá trať, protože vede vlastně v Jeseníkách, že jo, abych nekecal, myslím, že jo, v Jeseníkách, ne. Ale prostě je tam nádherná příroda, to je to zajímavý. Tak, 4 máme, písknem. Ono je si úplně pištěla, dejme tomu. Dobrý, můžeme odjet. Tak. Zajímavá pištěla, no. Koukačka. No, to je lepší. Tak jo, dáme tam nějaký výkon, mrkneme, jestli někdo nedobíhá. Tak jo, odjíždíme. Odjíždíme tedy. Zapneme si jenom živáka, dobrý, nebo respektive máme ho zapnutýho, takže si ho jenom zkontrolujeme. A odjíždíme teda z Olomouce, přičemž máme další stanici, až teda Hlubočky, Mariánské údolí. Což máme, kde je, nebo kam máme teda příjezd pravidelný v 15.16. Trošku ještě zrychlíme. Tak, super. Jinak hledal jsem na internetu 265 bardotku, jestli není, že to tady jezdí, že jo, kdo ví, tak tady jezdí, občas teda ne vždycky, ale je to olomoucká, tím pádem tady jezdí. Bohužel jsem ji nikde nenašel, tak se tady projedeme s tímhle, s touhle bardotkou, ale myslím si, že to není vůbec žádný problém. Tak a výpky nemáme přehozený, takže musíme přehodit sami. Tak, tady máme 30, takže zrovna můžeme odzkoušet brzdy. A dáme 20, protože tam je přejezd, jo. Tak. Jinak tady myslím, že vede trať na Bohuňovice, ale nejsem si úplně jistý. Buď to je to tady, nebo o kousek ještě dál, myslím si, že to je tady. A potom teda na Šumperk. Tak. Houknem. Zvuky to má motoru pěkný, ale ta houkačka, píště jsou takový, no, takový zajímavý, no. Super. Tak jo, přejezd jsme přejeli. A radši počkáme, až to přejdeme celý. Jinak nevím, jestli jsem říkal, co mám za soupravu, ale mám teda 2Bčka BDSko. Mohl jsem tam ještě dát ABčko, no, jako rychlíka, tak. Co zase, že jo. Tak, tam jsme měli 70. Respektive je tady, no ale myslím, že už klidně můžeme o trošku zrychlit aspoň. Aspoň na těch 20, když teda ani těch 20 nejedeme. Tak a my mezi tím přejedeme, jo, už to 70 mám skoro za sebou, tak za to pořádně vezmem. Tak a uvidím, do příště si buď to dám lepší zvuky, nebo nechám tyhle a nebudu tolik houkat, no. A ta houkačka jako tady, ale ta píštěla, to je jak od páry, spíš bych řekl. Tak, pořádně tomu naložíme pěkně 100% a jedem vstříc novým zážitkům. Tak, máme volno na odjezdu, což je super. Jinak tady to neznám moc, tím pádem vám nebudu říkat, co tady nadchází ze stanice, ze zastávky. Nějaký zastávky tady mám napsaný v sešiťáku, že jo, ale nejsou tady všechny napsané a není tady ani vzdálenost, takže jedině, že bych vám to říkal se všestkou. Tak, super.
Tak, sundovolen, ten je teda na vedlejší kolej. Tady máme nějaký sklady, haly, netuším moc. Trošku ještě přidáme, ať si držíme tu 70. Jo, tady nějaká vlečka asi k té firmě, nebo respektive co tady je, můžeme se mrknout. Když mi dáte chvilinku, tak se můžeme mrknout. Tak 70 si udržeme, nebo respektive můžeme ještě trošku přidat. Tak, když se tady podíváme, tak tady jedeme a tady není nic napsaného, výborně. Dobrý, tak já to nechám, když tak vám. No, není tady nic napsaného, tak nevím. Tak to nebudeme řešit. Tak. A pouštíme teda už určitě Olomouc. A jedem směrem, teda, jo, to je jenom přeladit kanálovou skupinu, dobrý. Jedem směrem teda na Hlubočky Mariánský údolí. Tak, přeladíme na 67. Snad tam byla 67, dobrý. Tak. No a tady máme krásnou rovinu. Tady máme předvěst, nejspíš pro stanici Velká Bystřice, úplně nevím, můžeme se mrknout, nemrkneme se, protože to tam není. Tak, super. A teď přemýšlím, jestli Olomouc z Birlidla už byla nebo ne. No, to se každopádně můžeme teď podívat a mi přejezd. Jo, Bystrovany, no, tak ty tady ani... Bystrovany tady ani nejsou napsaný, a to nevadí. Se šiťáku, že jsem myslel, tak a to nevadí. Ještě trošku zrychlíme. Jinak tady na té trati jsme jeli, v tomhle tomu seku jsme jeli úplně první díl z Open Rails, nebo z vlaku. Nebo z vlaku, ne, z trenice má turné, ale tady z Open Rails. Takže je to dost starý video. Možná ještě najde, nebo najdete určitě na mém kanále, ale myslím si, že se nemusíte dívat, že si to můžeme užít takhle z bardotků tady. Jeli jsme tady s ČD Cargo Brailovcem 750, myslím, že to byl 330 a nejsem si jistý. A my tady teď máme krásnou 121, která teď už má teda teď novej nátěr, takový ohodně, takový sitější, hezčí. I když jako ten starý má taky ty svoje výhody, že jo. On někdy je hezčí ten starý trošku, ale třeba na 107 se mi víc líbil ten starý, jo, než tenhle novej, ale tak co se dá dělat, jako on ten novej taky není špatný, že jo. Tak jedem, tady to táhnem pěkně, super, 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 tak tady máme dálnostní upozorňovadla. A tohle bude nejspíš Velká Bystřice už. Tak. Docela švihli do toho oblouku. Tak. Jenom aby tady nebyl rychlostník, tak proto to stahuju trochu. A nebyl, tak sválně, co to je? Ano, Velká Bystřice. Kde máme teda pravidelný průjezd 15:11:30, takže si to otevřím 15:10, 15:11 máme zhruba, no. Takže o půl minuty máme náskok, takže si myslím, že můžeme trochu Velkou Bystřici projet rychleji. Tak. Na návěstí tam máme volno. Nebylo tam ještě něco k tomu. Jo, volno na nedostatečnou zábrznou vzdálenost, tak to. Každopádně je to jedno, protože to je volno, že jo. Tím pádem nás to tolik netrápí. Tak a jedeme. Opouštíme Velkou Bystřici a jedeme. Jo, 310, to je moc pěkně zpracovaná mapa na to, že to je zadarmo. Tak je to moc pěkný. Když to porovnáte s 321, tak je to pěkný. Tak, super. Jo, tady je hned ta zastávka. Jak říkám, neznám to tady, tím pádem se budu... Jo, Velká Bystřice zastávka. Tím pádem se budu orientovat přes F6, po případě se šťák. Takže nemám to tady za stolik naježděný. Já si myslím, že když pojedeme těch 65, že nás to nevytrhne a aspoň nebudeme mít tak velký náskok. Tak houknem radši. Super. Ještě jednou.
Super, je tady vůbec někdo, je tam někdo dobrý. No když dobrý, no tak tady čeká, ne dva lidi, tři lidi dokonce. Tam čeká asi na nějaký osobák. Je to možný. Je to možný. Tak krásně si to bubláme. Směrem hlubočky Mariánské údolí. Tak a máme teda přijet za chvilinku, protože to je 15.16, jsme 15.13 zhruba. Takže do nějakých 3 minut bychom tam měli být. No a pak to bude trošku dál, no, do Mašovteny až pravdě nejpříjez 15.40, no. Takže nevím, buď to dojedu a pojedu vlastně maximální rychlostí povolenou v tom úseku, abych to nahnal a měl trochu náskok. A vlastně, aby to video nebylo tak dlouhý, i když mohl bych, no. To bych se mohli dojet do toho do Mašova. By nemusel být tak hrozný a těžký. Vlečka. Dřevní kulatiny, tak to. No, no. Tak. Kolik je? 14, teda 13,5 zhruba. Jo, na druhou stranu. Tak, dáme výběh, protože už jedem nad 70. A já si nejsem jistý, jestli tohle jsou hlubočky Mariánský údolí. Nebo nejsou. Ale nejsem si moc jistý. Každopádně tady máme předvěsník. Hlubočky Mariánské údolí, takže to jsou. Na 50, tak si to klidně trošku zbrzdíme. Já posun dole, tam mají. Si budou posunovat. Tak, zbrzdíme si to na těch 50, klidně trošku dřív. Hlubočky 16, no je kolik? 14 a čtvrt. Takže máme nějakých minutu a čtvrt náskok, ale tak zase jako ještě nestojíme, že jo? Tím pádem v pohodě. Tak, trošku ještě přidáme. Opravdu to bublání je pěkný, ty zvuky jsou moc pěkný. Akorát, že ta houkačka s tou pišťou je taková trošku divná, no nevadí. Tak. Dobrý, dáme výběh. No a budeme se soustředit na zastavení k peronu nějak, protože zastavím poprvé, že jo. Jo, tady je ten bajný přejezd, že jo, tady jak je hrozně vždycky narvaný. Tak. Zastavíme až za tím přejezdem, přechodem teda, určitě za přejezdem, no. To bych nezastaval úplně za tím přejezdem, to by nebylo dobrý. To ubrzdíme, jo, to bychom mohli stihnout, tak a povolíme to. No, ono se to nepovoluje moc rychle, no, ale tak co se dá dělat, tak jo, přitáhneme to. No, enter bych dělal, ale nemusíme, takže dveře, ne, ty nejde otvírat. No, tady jako je zvláštní, jo, zvláštní přejezd a můžete si šinout ty auta, kam až čekají, prostě kolik aut je tady, jo. Nevím, jak je to možný, ale jich tady dost. No, kolik máme? 15.16 máme minutu do odjezdu, takže já vás střihnu, aby jsme tady zbytečně nečekali a uvidíme se, až bude mít odjezd. Tak jo, za chvilku máme odjezd, bohužel se nemůžeme vyklonit na tu stranu, takže si to uděláme takhle fiktivně. Takže, no, písknem, no. Písknem na průvoči, jo. Dobrý. Písknul. Tak, super. A jedem. Tady to auto to má dost těsný. To má takový dost těsný, no. Tohle můžeme zavřít. To jsem nechtěl. Taky ne, tak. No, odjíždíme teda z hluboček. Tak ještě podíváme, jestli někdo nenaskakuje, dobrý. Odjíždíme teda z hluboček. Super. Tak a jedem. Další teda zastávku, stanici máme do Mašov nad Bystřicí. Pravidelný příjezd v 15:40. Než za to vezmeme trošku a jedem. Tak ale máme tady tu 50, jenom tak si musíme hlídat, jo, tam už je rychlostní, tak je to v pohodě. 70, tak to. Takže myslím si, že už to klidně můžeme rozjet na 70, protože než to rozjedeme na 50, tak to rozjedeme rovnou na 70. Nádhera. Jinak vím, že tahle kabina je na 751, ale dá se mi taková nejhezčí, co se týče tady k bardotkám, respektive z řady 742, 751. Zase mi taková nejhezčí, no, takže proto ji používám.
Tak a tady už vyjíždíme krásně do přírody. Tak, tady máme tabuli před zastávkou a pískáček. Tak, super, takže pískneme, no. Když budeme houkat, asi to bude i lepší. Tak, ona stejná houkačka je? Použitá v train simulátoru. Tadne ne, ale tam ta druhá. To si ani nějak neuvědomuji. To je zajímavý. To je zajímavé, tak. Tady by za chvilku měli, oni ty zatáčky, teda zatáčky, ty oblouky jsou tady docela prudký, možná klidně i zatáčky, protože to je fakt docela dost prudký. Tak tohle by měly být hlubočky, jo, hlubočky, zastávka, přesně tak. Jelikož jsou ty, je to dost prudký, no, ten oblouk. Je to dost prudký, na tu 70 se mi teda zdá, no. A tak je to možný, že se mi to jenom fakt zdá. Super, tady máme hříčku, Bystřici nejspíš bych si to typoval, když je to tady Velká Bystřice, všude Bystřice, ale můžeme se samozřejmě podívat, Velká Bystřice, hlubočky, tak co to je za řeku tady, ano, Bystřice je to, nečekaně, tak super, nádhera, no a teď už budeme jíždět krásně do přírody. Tak jinak vedle nás napravo se nachází vojenský prostor, nebo tady je ještě napsáno vojenský újezd Libavá. Tady takhle napravo. I když asi chápu, že víte, kde je napravo. Tak no a my už vyjíždíme pomalu, ale jistě do těch jeseníků. A budeme si to pořádně teda užívat. Super, super. Oni mi neříkají, že tohle je hrubá voda. Co to je tohle? Tam to bylo vidět a už tam není zase vidět. To jsou, jo, to hlubočky hlavní, jasně. Jo, tam to byly hlubočky Mariánský údolí. Tohle byly předtím ještě hlubočky zastávka a teď jsou hlubočky hlavní, vyfuzovka hlavní. Tak to jo, pozdravíme. My máme projíždět 21,5, je 21, no. Máme lehký náskok, no a to nám moc nevadí. Tak, tady máme nějakou obrovskou továrnu. Nebo haluně, o, spíš továrnu bych to viděl. Tak, pěkný. Pěkný, pěkný. Je fakt obří, tyjo. No, tady je dost těch továren. Tak, tady máme pískáček zase. Takže budeme zase houkat. Super. Tak. No a ženem si to tady pěkně 70, no 70 moc ne, chvilku 70, tak tady máme ten přechod, respektive přejezd. Tak, no a tady už krásně jedeme v lese. Pěkný to tady je, pěkný. Tak. Jsme jeli do tunelu, když se takhle blížíme k tomu kopci. Přímě asi ne, si pojedeme jenom po úpatí toho kopce. Hodně dlouho jsem tady nejel, no abych si pamatoval, jestli tady je někde nějaký tunel nebo není. Vím, že třeba na té trati 183 z těch Klatov do Železní Rudy Alžbětína, tak tam je, tady je 60, tak teď budu doufat, že tam není, není tam rychlo brzda, dobrý. Tak tam je, je dost tunelu, no. Takže tam to vím, ale tady si to moc nepamatuju. No to chvilku vypadalo jako 80, pak jak 60, pak zase jako 80, pak to zase byla 60. Tak, super. Máme zase pískáček. Tak, co pak máme tady? Nic, F6 neukazuje. Zatím teda. Tak, tady se nám odpojuje trať úplně, teď to nejsem jistý. Teď úplně nejsem jistý, kam se nám ta trať odpojuje, takže já se tady zase najdu jenom. Musím zjistit teda, kde jsem nejdřív. Není nikde napsané, nemalovaná ani ta trať. Spok máme tady jenom, to se čte krásně proti tomu zelenému, ten modrý text. Hrubá voda, jo, hrubá voda, zastávka, tak to. Dobře, za chvilku tady máme hrubou vodu.
Tak. Smilov, tam jsme ještě nebyli, hele, hrubá voda. Zastávka, jo, tak to je jenom nějaká vlečka k nějakýmu lomu, nebo to je asi lom, bych to viděl, že to je. Tak to. Tak to potom, jo, tak ještě trošku přidáme, aby jsme drželi tu 60. No a hrubou vodu máme projíždět ve 27, takže to tady bude taky za chvilku, ne, jo, ve 24, no. Zhruba za nějaký 2 minuty, když počítám i ten náskok. Bych to teda typoval. Tak jinak normálně na těchto rychlících, které jezdí motorové vozy řady 843 Rakve, po případě v opačném směru 943, že jo, řídící vozy od Rakví. Jo, tady máme 50, no to tyhle si nepředvěstěný rychlosti, ty mám rád. Tak. Když si nejsem jistý, protože tohle je hrubá voda, tak máme docela dost velký náskok. Hrubá voda, je to hrubá voda, no. Tak máme dost velký náskok, nějaký 2 minutky. A to jedu podle předpisu, jo, takže... Je pravda, že někde mi to trochu jede, ale jedu podle předpisu. Tak tady teda nestavíme. Stavíme až v Domašově nad Bystřicí. Protože když tam máme přijet ve 40, tak předpokládám, že tam přijedeme ve 35 snad, možná i dřív. Jo, když tady máme příjezd teda průjezd ve 27,5 a je tady 25 nebo kolik, no 25, tak ty 2,5 minuty, jo. To je zajímavý. Tak, tady krásně v údolíčku jedem. No a opouštíme vesničku Hrubá voda, za chvilku teda budeme opouštět vesničku Hrubá voda. A pojedeme směr do Mašov nad Bystřicí, respektive tam jdeme furt ten směr, takže žádný směr jiný nebudeme měnit. Tak živáka potvrdíme. Tak co pak je tady? 60, tak to. Tak zrychlíme z 50 na 60. Krok kolem skal pěkně. Tak super. Super, super. Je trošku přidáme, dáme tam teda plný ikon, no. Jsem nevěděl, že tam mám už těch 82%. Docela, no, nízký to bylo, no, docela, nevadí. Vešli jsme se tam, takže je to v pohodě. V pohodě jsme se vešli, takže nádhera. Tak a tady se teď točíme krásně v údolíčku a vlastně furt stoupáme. Pořád stoupáme a já nevím, nějakých 5 promile tam byl, myslím, naposledy sklonovník, pokud se nepletu. Tak a tady mám 70, tak to zase přidáme a jedem. Jo, tady to je sklonovně náročný, sklonově náročný, nebo jedete furt sice menší sklon, ale furt do kopce, no. Co se dá dělat? Tak nějak na ten Krnov a takhle musíte vyjet, jo. Tak, tady máme tabuli před zastávkou. Což Domašov teda není, nebo snad není, protože ne, to rozhodně nemůže být, protože to bychom měli ohromný náskok. Tak. Pořádně jedem, máme tam 100%, tak táhnem, barčo. Jedem. Tak, super. No, co tady koukám, no pak to budem, pak v příštím díle budeme zastavovat už častěji, takže bude takový zajímavější. Hrubá voda, Smilov. Tak to. Tady toho je dost. Tak, jo, 10 promile nahoru. Nebo respektive stoupání, že aby jsme byli přesný. Takže to máme zajímavý. Tak a my jedeme nad 70, takže to stáhneme už. Ať zbytečně nejedeme tolik. Jenom přidáme, ať si to udržuje nějak tu rychlost. Hele, tunel, no, tak aspoň máme nějaký tunel tady. Tak jo, takže houknem. Tak, nám trochu blbne textura, ale je to v pohodě. Můžeme si rozsvítit, můžeme zasnout. Já tady je 60, což je výborný.
Hádám, tady bude jo, další, protože tam bude pískáček, že jo. Takže necháme rozsvíceno, reflektor. Tak, super. Jo, tamhle je další, no, tak to necháme rozsvíceno znovu. Tak, jo, 60 tam byla vlastně, že jo. Zase brzdím. Teda, předávám zase. Tak, super. Tak, ale přidáme, abychom si drželi tu 60. Ty nám trochu dobíjají textury toho tunelu a nevadí. Myslím, že můžeme zasnout a reflektor stáhnout. Tak, ale přidáme na tu 60 zase, že aby jsme jeli. Abychom jeli, tak přidáme trošku. Tak, tady máme nějaký vzdálenosti upozorňovadla před předvěstí. Tak, super. Ještě trošku přidáme, no moc se tomu nechce, tak tam dáme plný výkon a jedem. Tak, tabule. Super, super. No a krásně zde kroutíme, jak no nevím co, jak jsem řekl pěkně jak, ale já nevím jak co, žížela to asi ne, nevím, jako hát jedině, no, ale tak. Takový univerzální se dá použít. Tady máme pískáček. Tak, doufám. Ne, dobrý. Není to ještě domašov, takže je to v pohodě, co je tohle. Jivova nebo Jivová, spíš bych to viděl dlouze, ne? No, asi jo. Asi jo. Tak, super. To jsme měli hradlo teda. Nejspíš bych to teda viděl. Na hradlo ještě přidáme a jedem. Ať to trochu sviští, že jo. Tak, super. Super, super. No, příští díle vlastně budeme zastavovat každou větší stanici, no. Že budeme odjíždět z Domašova, pak budeme zastavovat v Moravském Berouně, Dětřichov nad Bystřicí, Lomnice nad u Rýmařova, zastávka Valšov, Bruntál, Milotice nad Opavou, Krnov, Cvilín. Jo, jedem pohodě, Opava západ, Opava východ, no. A samozřejmě příštím díle nedojedeme až do Opavy východ, jo, to by ten díl musel být docela dost dlouhej. Příštím díle si to zase dojedeme, já nevím, to je 40, takže nějakých 10. Možná do toho Valšova bychom mohli, no. Tak, do toho Valšova bychom mohli, tak. Svítíme reflektor, krásně nám svítí. Tak zase pískneme, houknem. Tak, super. Ještě trošku přidáme. A jedem. Jo, v tom tunelu se to musím krásně ozývat, to bublání té bardotky. Tak, no aspoň tady máme teda ty tunely, jak jsem říkal, že by tady mohly být. Že by tady mohly být. Tak. Voda pěkně vedle nás. Abychom mohli ještě přidat, abychom měli těch 60. No, no, tady se to... Není tolik toho, co tady komentovat, no. Tam by to bylo dobrý, že bychom třeba zastavili v té, nevím, hrubý vodě a počkali bychom tam třeba do protivky na rychlík, no třeba klidně na rychlík, kdyby jel. Nebo na osobách, na náklad nějaký. A takhle, no. A pískáčku je tady dost, teda. Pískáčku je tady dost. Tak, tady je hnedka přejezd, křížové jenom, nebo s křížema. Jsem nechtěl, zase to pletu furt Ačko, Dčko. Tak, zase křížový přejezd. Tak, tady máme předvěst. A kolik máme hodinek? 32 a máme tam přes ve 40. Nechci říkat, že už bychom tam mohli být za chvilku, jo, ale furt nevím, jak je to s tím náskokem, že kdybychom tady měli, tak nám to tam píše další stanice za kolik kilometrů, takže bych byl klidnější. Ale teď se musím furt dívat, jo, doma jsem nad Bystřicí, takže my jsme tady fakt takhle, takže se to dává, dát s velkým náskokem. Je to možný dát. Nevím, jak jsem to chtěl říct předtím.
Takhle nevím, kde jsou úplně ty perony, takže to trochu přibrzdíme. Tak tady máme 50 kusů do okolností, radši si to uložíme ještě takhle přední. Jo, peron jsou až dál, takže je to v pohodě. Tak, super. Tak, 60 tady, já si myslím, že už to můžeme přibrzdit. Domašov nad Bystřicí, no zvládli jsme to teda hodně rychle, neřekl bych teda, že to zvládneme takhle rychle. Tak. Tady máš ke konci pěkně. Tak 10, tak to povolíme. Super, přitáhneme to. Nádhera. Tak jo, já vám teda děkuju za zhlédnutí tohohle prvního dílu z rychlíku 11.31. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud chcete další videa, tak dejte určitě jaký palec nahoru. Popřípadně nějaký otázky nebo rady, typy, triky můžete psát. Nebo nějaký rady k trati, tak můžete psát do popisku. Ne, tam nic nepište, nebo ani nebudete moc psát. Ale určitě pište dolů do komentářů a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Pokud u mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadně zvoneček, aby vám přišla zpráva, že jsem nahrál třeba další rychlík 11.31. Tak jo, mějte se. A já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.